tam učil auto. Super, to jak bylo věc, co se tam dostal.
tam káčko, to se mi tam vejde.
tam ani není kam, no, tam by musel jít zase dál do polí a si myslím, že zase asi není jakoby už přínosem pro to. Thank you.
Jo, jsi co, je. Tam sorry, to je. Jsi pospěchal s hůčkou bez pokudu. Jsi vzal ty slova z Rušinský, jako jsem rád, že ta kultura dorazila už k nám. Nevždy je to žádoucí, to je. Teď se do krabice, vidíš to. Ten bod. Já bych si chtěl se mnou. Pak bych měl zahrát, pravdě. Já pěkným barákem. Na blbém místě, ale...
všech zemí. No, to je všechno všichni pryče. To je všechno všichni pryče. To je všechno všichni pryče. Jo, to jsou uzvaný. Prvně ušel. Už tam uprosilo. No krásný. Má hora. Kostelce. Byli jsme v kostelce už někdy? Byli jsme tam, koupili jsme tam strome? Ne, to bylo v Přerově nad Labem. Aha. To jiného jsem měl. Jak malý tady v Přerově nad Labem pořádně se na Labem. Vzpomínky z dětství. No, tak mi to přišlo vtipný. Rádla byly. To mi to přišlo. A jak jako jo? Ale jak zase ty máš tomu, že chá, ale uměli co? Ne. To bylo za... Cože? To bylo za... Váží se jaká autorka. No je 50, ne? Jenom jak jsme byli uměli co? A když 40. No tak... Ani nemíním to nikomu dotovat vypít. Sám normál. Můžeme jít se zkusit, co vidíme. Jsem obrá karty někde.
to mají hodně takových jako vzpomínek na výdle, nad Labem a výdlovka, guláš. Když se o ten guláš? Jo, tak jako radí to ne. Šlo tak, co se děli kolem ty stydny, ale to prostě je hrozně hezký. Jo, a nech to odprůkat.
tam fakt někde je Citygo, ty vole, chrápe, ne? To mi jde rovno, ty. Tam tady nervózu.
Thank you.
taky nemám co dělat. To je terské. Takže to budeš taky jenom více, no? Jsi taky byl všude, no. Všude psa. Tak to byl to krajovo. Všude psa. Thank you.
poslední český, no. To nás vydali na Chomutovsku, tam na samozběru, co už se neplatilo. To asi jo. Vždyť jsem poříkal. Myslím, že druhý válek už je pryč. Až kutka.
nevím, jestli to není soukromý pozemek tady to, víš.